pozor, hlášení o spouštění vlaku. Osobní vlak číslo 8819 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 8 hodin 10 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba spouštění se může změnit. Prosím pozor, osobní vlak číslo 8819 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Beroun s příjezdem 8 hodin 10 minut z provozních důvodů dopravce nejede. Prosím pozor, osobní vlak číslo 8820 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Praha Radotín s odjezdem 8 hodin 21 minut z provozních důvodů dopravce nejede.